Tak dobré ráno, já bych vás chtěl přivítat u předposledního dílku toho našeho seriálu výkladu knihy Kazatel. Standa říkal, že ta série se jmenuje Honba za větrem a naráží to na to, že ten kazatel, Šalamoun, se snaží zachytit něco nepomíjitelného v tom našem pomíjivém životě. Když tady stál David Novák minule, tak říkal, že kniha Kazatel, to je možná spíš taková příručka existenciální filozofie než biblická kniha. Kazatel kromě toho, a že je to možná taková příručka existenciální filozofie, tak to není úplně dvakrát povzbudivé čtení často. Názory se na to asi různí, ale já z té knihy mám tak trochu dojem, že kromě toho, že autor je filozof, tak je taky tak trochu pesimista. Šalamoun, který je teda považovaný za autora té knihy, tak to není člověk, se kterým byste si rádi šli sednout na kafe, protože to je přesně ten druh člověka, který si furt na něco stěžuje. On velmi často mluví o smrti, velmi často má takové negativní pohledy na život a já jsem to dnešní kázání nazval Život je dar. Ale možná, že kdybych byl Šalamounem, tak tomu dám ten negativní pohled. A to kázání by se možná jmenovalo Jak se vyrovnat se smrtí, ale já jsem se rozhodl nazvat to Život je dar, protože naštěstí i v té knize Kazatel se v těch posledních kapitolách, a ta 8. a 9. už je toho součástí, tak se tam objevujou některá východiska, objevuje se tam nějaké možná trochu víc pozitivní myšlení, a může nám to být nějakým způsobem povzbuzení do života. Mnohem jednodušeji se to tam dá, věřím, najít než v těch předchozích kapitolách. A tak společně se dnes teda podíváme na kapitolu 8 a 9. A já jsem to naše přemýšlení na tu 8. a 9. kapitolu rozdělil do třech takových hlavních oddílů. A my to uděláme tak, že budeme provozovat něco, co jsem nazval takové neautorské čtení. Já jsem tady poprosil Standu, aby vždycky přečetl několik veršů, které jsem vybral. A ty verše nám tak zarámují takový nějaký oddíl z 8. nebo z 9. kapitoly, nad kterým se budeme zamýšlet a já to potom se pokusím vyložit. Tak pojďme se podívat na ty první verše. Poprosím Standu, jestli přečte Kazatel 8.8 a potom 12 až 14. Není člověka, jenž by měl svého ducha v moci. Nezadrží jej, nemá moc nade dnem smrti. Z toho boje není východiska. Své vole nezachrání toho, kdo ji páchá. Přestože hříšník páchá zlo stokrát a lhůta se mu prodlužuje, já vím, že dobře bude těm, kdo se bojí Boha, těm, kdo se bojí jeho tváře. Avšak svévolníkovi se dobře nepovede, život se mu ani o den neprodlouží, bude jako stín, protože nemá bázeň před Boží tváří. Další pomíjivost, která se na zemi vyskytuje, jsou spravedliví, které jakoby poznamenalo dílo svévolníků, a jsou svévolníci, které jakoby poznamenalo dílo spravedlivých. Řekl jsem si, že i to je pomíjivost. Život není fér. To je to, na co si tady Šalamoun de facto stěžuje. On si stěžuje na to, že život není fér. A možná ještě to není dokonce ani úplně celé. On říká, život není fér a potom umřeš. To taky někteří říkají. A je zkrátka faktem, že v životě je to tak, že dobří lidé na světě trpí a zlým se daří dobře. Svět zkrátka není spravedlivý a tady ten paradox toho, že dobrým lidem se dějou zlé věci a zlým lidem se dějou dobré věci, tak skoro každý z nás, nebo možná troufám si tvrdit, každý z nás na ten paradox života narazí. A zajímavé je, že když na to narazíte, tak ať už jste věřící nebo ne, tak téměř vždycky máte tendenci obvinit Pána Boha z toho, že za to může on. Že to, že je svět nespravedlivý, že je to jeho problém. A na čem je založena teda ta naše domnělá myšlenka toho, že dobrým lidem se má dít jen to dobré a zlým jen to zlé? Já už jsem řekl, že ta myšlenka je domnělá a dostaneme se k tomu. No ona je ta myšlenka založena na tom, že máme pocit,
že svět má být spravedlivý a má být spravedlivý podle toho našeho vnímání spravedlnosti. Podrobněji se tady tou myšlenkou dobra a zla, co je dobro, co je zlo, proč to lidé tak vnímají, jak to vnímají, tak se tím zabývá C.S. Lewis ve své knize K jádru křesťanství. Pokud jste ji nečetli, strašně vám ji doporučuji, je skvělá. A on vlastně tam ukazuje na tom, že to, že člověk má tendenci vnímat dobro a že vůbec je schopen nějak dobro rozlišit od zla, že to je jeden z hlavních důkazů boží existence. A naše vnímání dobra a zla je založeno na naší představě o spravedlnosti. A taková představa, taková lidská představa o spravedlnosti říká, že dobrým lidem jenom to dobré a zlým jenom to zlé. Jenže tahle představa je, moji drazí, poněkud děravá. A já myslím, že těch důvodů, proč ta představa lidské spravedlnosti je děravá, je několik, ale já jsem vybral jenom dva takové hlavní. No tak zaprvé, takové spravedlnosti, ve které jenom těm dobrým to dobré a zlým to zlé, tak takové spravedlnosti zcela chybí milost. A tak když opomineme milost ve spravedlnosti, tak opomíjíme jeden ze základních stavebních aspektů našeho Boha, který nám odpouští, i když si to nezasloužíme. To je ten první problém. A ten druhý problém, taková spravedlnost, kdyby se dobrým lidem dělo jenom to dobré a zlým jenom to zlé, tak by de facto vedla k nesvobodě. Protože jak by lidé mohli být svobodní, když by se dalo kalkulovat s tím, že podle toho přesně jak budu jednat, tak mi bude odplaceno. Přeci pak by všichni lidé byli božími loutkami, ale Bůh nechtěl loutky, on nechtěl, aby to bylo zcela vypočítatelné. A tak máme hold tu svobodu druhým, ale i sobě ubližovat. A přesně na stejnou myšlenku, na myšlenku nespravedlnosti podle toho lidského chápání, naráží i žalmista v žalmu 73. Tam se píše od druhého verše. Avšak moje nohy málem odbočily, moje kroky téměř sešly z cesty, neboť jsem záviděl potřeštěncům, když jsem viděl své volné, jak pokojně si žijí. Smrt je do okovů nesevřela, jejich tělo kypí, nevědí, co je lidské plahočení a nebývají postižení jako jiní lidé. A já jsem tady na tenhle žalm kázal v létě. Já jsem ho měl na to kázání v červenci. A to kázání, které jsem mluvil v červenci, tak mělo název Nebe na zemi. Protože pokud si představujeme, že zlým lidem se bude dít jenom to zlé a dobrým jenom to dobré, tak si možná představujeme nebe na zemi. Protože požadujeme absolutní spravedlnost a Bůh nám slibuje spravedlnost, jenom ne tady na zemi. Jestli to tak očekáváme, jestli očekáváme tu absolutní spravedlnost, tak ji očekáváme mylně. Tady na zemi se jí nedočkáme. Bůh dal lidem tady ve světě svobodu dělat to, co chtějí. A život zkrátka není fér. Není to fér. Ale když jsem řekl A, musím říct ještě B, svět sice není spravedlivý, ale, a teď se vracím k tomu kazateli, tu nespravedlnost zahladí smrt. Ta to vyrovná. Všechno to vyrovná. Protože v 8. verši se píše, není člověka, jenž by měl ducha svého ve své moci, nezadrží jej, nemá moc nad dnem smrti. Z tohoto boje není východiska svého, ale nezachrání toho, kdo jí páchá. David Novák, když tady stál minulý týden, tak říkal, že kazatel je takový drsný, že je to cynik. A když se podíváme tady na tu větu, tak myslím si, že kazatel si vybírá poměrně brutální způsob, jak nám sdělit, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě. Asi si teď říkáte, že jsem mluvil o tom, že to dneska bude trochu víc o naději, že to bude povzbudivější a najednou to tak úplně nevypadá. Spravedlnosti se dočkáme? Dočkáme, ale ne tady na zemi. Nehledejme absolutní spravedlnost tady, protože tady na zemi absolutní spravedlnost nenajdeme. Navíc ji vnímáme přes ten svůj filtr, který je nějakým způsobem pokřivený. A kazatel tady, když mluví a vysvětluje to, jak to bude s tou spravedlností, jak se to vyrovná, tak naráží na smrt. Znova naráží na téma smrti a smrtelnosti. A jak už jsme slyšeli, tady to téma smrtelnost se tak nějak prolíná celým tím textem, všemi těmi kapitolami. A možná ani nepotřebujeme úplně Šalamouna, aby nám kázal o vlastní smrtelnosti. A možná nejlepším kazatelem vlastní smrtelnosti jsou naše vlastní těla.
Mě když bylo 30 před 5 lety, tak jsem se nemusel před běháním roztahovat, nemusel jsem se procvičovat a mohl jsem jít běhat i v zimě. Dneska už to udělat nemůžu. Stejně tak jsem nepotřeboval dobrý polštář, abych se dobře vyspal, dneska už ho potřebuju. Ale já nechci, aby se to kázání teď změnilo v nějaký festival hypochondrie, ale zkrátka naše těla nám ukazují, že jsme smrtelní. Jenže naproti tomu žijeme v takovém zvláštním čase. My žijeme v čase, kdy drtivá většina lidí okolo nás se snaží předstírat, že smrt neexistuje. Máme speciální instituce a organizace, které nám pomáhají zbrzdit a zpomalit realitu stárnutí. Máme na to dokonce přípravky různé. Máme taky instituce, které nám pomáhají možná před většinou společnosti tu realitu smrti skrýt. Ale když jsem se podíval do statistik, tak přátelé, míra úmrtnosti mezi lidmi je rovných 100%. Prostě všichni jednou umřeme, to je fakt. Ale Šalamoun nezůstává zakutaný v tom svém pesimismu a v tom oddílu se objevuje i nějaká naděje. A v 4. verši 9. kapitoly je napsáno, kdo tedy bude vyvolen? Všichni, kdo žijí, mají naději. Vždyť i živý pes je na tom lépe než mrtvý lev. Všichni, kdo žijí, mají naději. Živý pes je na tom lépe než mrtvý lev. To je zvláštní myšlenka. Za prvé je tam to slovo naděje, tak to je pozitivní, ne? Za druhé, živý pes je na tom lépe než mrtvý lev. Co tím básník chtěl říci? Myslím, že Šalamoun nám tady chce dát nějakou naději z života. Naději do života. Já jsem to kázání dotvořil dneska ráno v autě, protože dneska ráno v autě, když jsme jeli sem, tak jsme poslouchali písničku od bratří Ebenu a tam se, přátelé, zpívá následující. Jmenuje se to Noviny, ta píseň. Tak jsem se dočet, že je to všechno v pytli. Že všichni kradou a nikoho nechytli. A spousta virů vzduchem poletuje a planeta se stále otepluje. Pak jsem vyšel ven a bylo hezky, lidi se bavili a četli SMSky. Ano, je pravda, že náš život je někdy na houby. Ano, je pravda, že inflace nám teď žere úspory, je pravda, že benzín je drahý, je pravda, že ještě pořád nedokážeme přestat dělat věci, které Pána Boha zarmucují. Život je někdy těžký. Ale někdy je to taky o úhlu pohledu, protože život je taky dar. A tak to je ta první myšlenka, kterou vám chci předat. To, že život je dar, tak nejlepším důkazem toho je, že máte vzduch v plicích. Tak se všichni můžeme společně pořádně nadechnout. Šalamoun nám ukazuje realitu smrtelnosti, ale věřím, že taky chce, abychom pochopili dar života. Je zajímavé, že často nejlépe život možná dokážou žít lidé, kteří vědí, že umírají. Když víte, že se smrt blíží, tak si dokážete srovnat často priority. No ale fakt je, že my všichni umíráme. A tak potřebujeme po vzoru Šalamouna si uvědomit, že život je dar. Protože jenom když budeme mít to vědomí vlastní smrtelnosti, jenom tehdy, když budeme vědět, že život je dar, tak jen tehdy pro nás život může být doopravdy šťastný. A tak to je ta první sekce, to je ta první myšlenka, je strašně jednoduchá. Chci vám předat to, že život je dar. A tak mám takovou aplikační otázku, jak je to s váma, jak je to se mnou? Žijeme svůj život jenom tak ze setrvačnosti? Žijeme svůj život prostě jenom tak? Uvědomujeme si, že život je úžasný dar? Nebo nám to jenom protíká mezi prsty? Tak pojďme v tom textu dál a poprosím Standu o další verše. I vychvaloval jsem radost, protože pro člověka není pod sluncem nic lepšího, než jíst a pít a radovat se. Toho provází při jeho pachtění ve dnech života, kterému Bůh pod sluncem dopřál. Jdi, je svůj chléb s radostí a popíjej své víno s dobrou myslí, neboť Bůh již dávno našel zalíbení ve tvém díle. Užívej života se ženou, kterou jsi zamiloval, po všechny dny svého pomíjivého života. To je ti pod sluncem dáno po všechny dny tvé pomíjivosti.
To je tvůj podíl v životě při tvém klopotném pachtění pod sluncem. Znova kazatel říká, všichni umřeme, no, ale když už, tož už, jak se říká u nás, když máme umřít, tak si to alespoň užijeme. Kazatel říká, dej si dobré jídlo, dej si dobré víno, užij si život se ženou nebo se svým manželem, buď dobré mysli. Tak to možná slyšíte a říkáte si, konečně, to jsou ty biblické verše, za které se můžu postavit, pod které se můžu podepsat. Jíst, pít a užívat si. To je konečně, ta Bible říká přesně to, co chci a potřebuji slyšet. A možná, že mezi náma jsou i lidi, kteří to neslyší rádi, nebo je vám to nepříjemné možná. Protože jste vyrostli v jiném prostředí, vyrostli jste v prostředí, kde křesťané jsou přeci střídmí, jsou vážní, jsou spořádaní. A tak jak to vlastně je? Co je správně? Jíst, pít, užívat si, žít střídmý život? Co z toho? No, v tom verši to slyšíme, to úplně nejde z té Bible vymazat, ani to z ní nejde odpárat. Bůh je dobrý, užívej si života, to je to, co jinými slovy ty verše říkají. Jenže to, že Bůh je dobrý a že si máme užívat života, to přeci není nějaká licence k nezřízenému požitkářství. Já mám moc rád jednu větu, kterou řekl svatý Augustín, který řekl, miluj Boha a dělej, co chceš. A v tom je tak nějak, drazí přátelé, úplně všechno. Miluj Boha a dělej, co chceš. Život je dar. Užijte ho. Já si myslím, že jako křesťané si můžeme život doopravdy užít, protože to všechno, co nám Bůh dal, tak žádný z těch darů nám nepřináší v životě smysl. Přinášejí nám radost, ale nepřinášejí smysl. Kazatel říkal, že to všechno už za nás vyzkoušel. David Novák tady mluvil o tom kazateli s tou bezednou kreditkou, tak on ji opravdu jako podojil, tu kreditku, jak se to říká. On z ní vybral všechno, on to všechno vyzkoušel, a píše v té svojí knize, že nic z toho mu nepřineslo smysl, že nakonec všecko pomíjivost, prostě k ničemu. Ale píše taky, že mu to přineslo radost. A tak si užijme ty dobré věci. Užijme si to jídlo, dejme si dobré jídlo, dejme si dobré víno, užijme si život. Ale my známe smysl. A apoštol Pavel říká v jiných slovech trochu to podobné, co Augustín, když říká, ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všechno čiňte k slávě Boží. A tak si možná říkáte pouhým jídlem, jak můžu oslavovat Pána Boha, ale když se nad tím zamyslíte, tak třeba sederová večeře má hluboce duchovní charakter, ale na druhou stranu je to taky jídlo, je to večeře, je to čas, kdy se lidi dobře nají a napijí. Stejně tak Ježíš mnohokrát byl se svými učedníky u jídla. Zkrátka, užijte si život. Užijte život. Užijte si život se svou rodinou, se svou ženou, se svým mužem. Dejte si to dobré jídlo, dobré pití, cestování, poznání, nakonec i ten majetek si užijte. To jsou všechno ty věci, které tady David Novák minule vyjmenovával, že jsou to ty obyčejné věci, ve kterých máme mít moudrost. A my si je můžeme užít, protože náš smysl života je někde jinde. Protože smysl mého života je to, že Kristus za mě zemřel, že dal svůj život za mě a že to je ta nejdůležitější zpráva pro můj život, která ovlivňuje každou oblast, kterou žiju. A tak si můžu užít i to ostatní, protože mi to přinese radost, ale nepřináší mi to smysl. To je ta druhá sekce. Život je dar, užijte ho. A nemám pro vás tady z toho oddílu žádnou aplikační otázku, ale mám pro vás domácí úkol. Já mám pocit, že domácí úkoly zadané z kazatelny se dělí na dvě skupiny, nebo možná, jak na to lidi reagují, buď to zapomenem, anebo to neuděláme. Tak já vám garantuju, že dneska to bude, doufám, jinak. Ten domácí úkol je totiž tak lehký a tak příjemný, že ho všichni budete chtít splnit. Já mám pro vás domácí úkol a ten zní, abyste zašli někam na večeři, abyste pozvali svoji ženu, abyste možná pozvali přátele, pozvali svoji rodinu a užili si života.
Možná to není tak úplně obvyklé, ale dávám speciální úkol i ženám, kdyby náhodou muž zapomněl, tak můžete pozvat vy toho muže. To je to totiž to druhé, co nás kazatel učí. On nás učí, že život je dar a že si ho můžeme užít. A tak pojďme se posunout do závěru té 9. kapitoly. Poprosím znova Standu a budeme číst verš 10 a pak 16 až 18. Čehokoliv se chopí tvá ruka, tomu se věnuj ze všech sil. Vždyť míříš do hrobu, kde není co dělat, kde chybí smysl, moudrost i vědění. Souhlasím, že moudrost je lepší než síla. Moudrost chudáka však bývá v opovržení a jeho slova nikdo neslyší. Lepší je slyšet klidná slova moudrých, než povyk vládce hlupáků. Moudrost je lepší než válečné zbraně. Jediný hříšník však zničí mnoho dobrého. Tak tady ten oddíl je znova hodně o moudrosti. O moudrosti tady minule mluvil David Novák a já se k ní vrátím. Já se vrátím k tomu verši, co jsme četli na začátku. Já bych chtěl se napřed zaměřit na ten verš 17. o té moudrosti a pak se vrátím k tomu verši 10., který mluví o tom, jak máme v životě jednat, jak máme dělat věci naplno. A v tom 17. verši je napsáno: lepší slyšet klidná slova moudrých, než povyk vládce hlupáků. Český ekumenický překlad má: slova moudrých v klidu vyslechnutá jsou lepší než křik toho, kdo panuje nad hlupáky. Tak možná znáte takovou tu situaci, kdy možná v práci nebo možná doma máte nějakého člověka a ten člověk je takový nehovorný. Ten člověk nemá tendenci moc mluvit, většinou mlčí, no ale když něco řekne, tak jo, to stojí za to. A tak myslím, že to je tak trochu to, na co ten 17. verš naráží. Klidná slova moudrých jsou lepší než povyk vládce hlupáků. Malé skutky moudrosti totiž mají často velikánský dopad. Známe to z Bible, kdy byl obr Goliáš se vší svou silou a pak byl drobný David se svojí chytrostí. Pak máme tíhu hříchu celého světa a jak to Pán Bůh vyřešil? No, poslal malé dítě do jeslí. Zkrátka, malé skutky moudrosti mají obrovitánský dopad. A tak možná je na nás, abychom se zamysleli, kde se v tom 17. verši najdeme. A možná jsou lidé, kteří mají hodně energie, chtějí se, tak jako říkáme, vydat. A vede to často možná k nějaké takové prudkosti, vede to k prudkosti v uvažování, k rychlým soudům, k zjednodušování, ke schematizaci lidí i názorů, i postojů. A naopak, moudrá slova, a to tam kazatel píše, moudrá slova člověk často slyší v klidu. Slyší je po rozvaze, bez nějaké zbrklé reakce toho, kdo je mluví. A tak já jsem o té první kategorii lidí, o té kategorii lidí, kteří jsou rychlí k mluvení, kteří jsou prudcí, tak jsem o ní mluvil trochu více, protože já do ní rozhodně spadám. Pro mě je to bližší. Já jsem rychlý k mluvení, já mám sklony k prudkosti, ale chci říct, že se léčím. A důležité je totiž to, že si člověk potřebuje uvědomit, že takový je. A bohužel někdy vám tu vaši prudkost, příkrost nebo zbrklost, tak vám ji někdo musí omlátit o hlavu. Musí to být vedoucí v práci, někdy je to možná někdo v církvi, anebo je to manžel nebo manželka. A je to mnohem méně příjemné, když vám vaši zbrklost, rychlost ve vašich soudech, možná rychlost ve vašem mluvení, když vám to omlátí o hlavu někdo jiný, než když si to uvědomíte sami. Na druhou stranu možná o to větší lekce to potom je. Kazatel říká, lepší moudrost než síla, moudrost je lepší než válečné zbraně. To je to, k čemu máme zpět. Jak se léčím? No jak se léčit z toho, když je člověk příkrý? Léčím se tak, že si všímám těch lidí, kteří naopak příkří nejsou, zkrátka příklady táhnou, a tak všímám si těch lidí, kteří možná nemluví tolik, ale když něco řeknou, jo, tak to stojí za to.
A musím na rovinu říct, že čím bližší příklad, tím je mi bližší. A v roli toho moudrého a klidného člověka mě v poslední době nejvíc inspiruje Michal Skalka. On tady dneska není, tak se nemusí červenat. Já věřím, že alespoň v tomhle ohledu je pro mě Michal příkladem člověka, který je klidný, moudrý, je pomalý k hněvu a jedná z milostí a váží slova. A tak možná Michal raději občas neřekne nic, než aby řekl to, co má potenciál někomu ublížit. A jak možná tušíte, bývá to i o věku, s věkem jde moudrost, určitě i v tomhle, no ale, jak ukazuje můj příklad, tak ne zdaleka vždy. Zároveň kazatel říká, kromě toho, že máme poslouchat tu moudrost moudrých v klidu, tak taky říká, mnoho dobrého však zničí jediný hříšník. Jeden hříšník, jeden nemoudrý. Jeden nemoudrý dokáže spoustu zničit. Pouhý jeden člověk. Stejně jako ty malé skutky moudrosti můžou mnoho dokázat, tak jeden nemoudrý může hodně zničit. Známe to z Bible znova. Adamův hřích, ten padl na celé lidstvo. Áron, ten se nechal vláčet tím davem, když mu říkali, udělej nám zlaté tele. A jak na to Bůh reagoval? No Bůh skoro zničil celý Izrael. Akán, jeden z dobyvatelů Jericha, tak ten porušil boží příkaz a způsobil tragédii, která Izrael stála vítězství v další bitvě. A neznáme to jenom z Bible, ale známe to z historie, kdy jeden hříšník, jeden člověk dokáže rozbít celé národy. Mussolini, Putin, Hitler. Jak daleko jsem ve svém životě od toho, abych si z něho udělal takzvaně sekanou? Jak daleko, kolik práce by mě stálo zrujnovat si vlastní život? Myslím, že každý z nás dokáže přijít na tu jednu jedinou věc, kterou kdybyste udělali, tak se váš život zhroutí jak domeček z karet. A tak ta třetí věc, kterou vám chci předat, je, abychom nepromarnili svůj život balancováním na hranici průšvihu. Abychom nepromarnili svůj život hříchem, protože život je dar a my ho nemáme promarnit. A tak se dostáváme k té pointě. Máme jednak být moudří, máme poslouchat moudrost v klidu a v rozvaze. A přečtu ještě 10. verš z té 9. kapitoly, kde je napsáno, čehokoliv se chopí tvá ruka, tomu se věnuj ze všech sil. Vždyť míříš do hrobu, kde není co dělat, kde chybí smysl, moudrost a vědění. V tomto verši je skryt podobně jednoduchý návod na život, jako v té citované větě svatého Augustína. Čehokoliv se chopí tvá ruka, tomu se věnuj ze všech sil. Já tady ten verš mám bytostně spojený s jedním konkrétním člověkem. My jsme kdysi na jedné mládežnické víkendovce, ano, já jsem býval mládežník, tak jsme měli pozvaného člověka, který se jmenoval Ota Kaňok. To byl reprezentant České republiky v baseballu a byl to takový fakt jako pořádný sporták. A on přijel a měl takový praktický výklad tady té věty z kazatele. A já jsem si to z té víkendovky odnesl do celého života a vždycky, když čtu tady ten verš, tak si na to vzpomenu. On nám tenkrát říkal, Ota, v tom, co děláš, tak buď v tom nejlepší na světě. Nikdo nemůže být nejlepší ve všem, ale buď nejlepší na světě v tom, co děláš. Jestli jsi listonoš, tak buď nejlepší listonoš na světě, ať lidi, kterým nosíš poštu, ať ti děkují a podávají ti ruku a mají radost z toho, že ty jsi ten, kdo jim nosí poštu. Jestli jsi podnikatel, tak v tom buď nejlepší. Buď nejlepší podnikatel, buď vstřícný ke svým zákazníkům, buď férový v biznesu, buď poctivý ke státu. Jestli jsi doktor, tak studuj, vzdělávej se, pracuj na sobě, ať můžeš být tím nejlepším doktorem, kterým můžeš být. Protože když budeme ty své životní role dělat poctivě a pořádně, tak Bůh a jeho království poleze z každého našeho dobrého motivu. A tak Boha oslavíme ve všem, co děláme. A tak nepromarníme svůj život.
Ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všechno čiňte k slávě Boží. Jednejme v životě tak, aby Pán Bůh mohl být jednou hrdý na to, co jsme jako jeho synové a dcery dělali. A tak to je ta třetí myšlenka, život je dar, tak ho nepromarněme. Nepromarněme svůj život. A ta aplikační otázka je na snadě, je jednoduchá, je jasná. Jak přistupuju ke svému povolání? Jak přistupuju ke svojí službě v církvi? Jak přistupuju ke svému životu? Žiju ho tak, abych v tom, co dělám, mohl být v úzovkách nejlepší na světě? To je ta aplikační otázka z té třetí části. To je vlastně všechno. Chci to jenom shrnout, ten dnešek. Jsem přemýšlel na začátku, a to mi pomáhá si utřídit myšlenky, jak bych to kázání shrnul do jedné věty. A tak ta jedna věta, kterou jsem si pro dnešek stanovil, je, že život je těžký, smrt je skutečná, ale žij život jako dar a choď v moudrosti s Bohem. Život je těžký, smrt je skutečná, ale žij život jako dar a choď v moudrosti s Bohem. A jestli máte pocit, že to náhodou možná ještě pořád bylo trochu depresivní dneska, tak pro vás mám něco ještě pozitivnějšího. Protože věc se má tak. My nemáme jenom krále Šalamouna, my máme krále králu. A podobně jako David minule, chci končit Ježíšem Kristem. Ježíš vyhrál. Ano, Šalamoun má pravdu, smrt přichází, to je fakt. Ale víte co? Za tou smrtí přichází Ježíš Kristus. On smrt porazil. Dostali jsme život. Život je dar. A tak otevřeme oči nad touhle jednoduchou, ale tak často opomíjenou samozřejmou skutečností. To druhé, život je dar. Užij ho. Šalamoun nám ukazuje, že se nedá žít naplno, dokud nevíte, jaký bude výsledek života. A my víme, že budeme s Kristem, že to je ten výsledek a proto užijeme život. Protože známe jeho smysl a žádná z těch dobrých věcí, které Bůh dal jako své dary, tak nebude naším smyslem. A proto si je dokážeme doopravdy užít. Užijeme život, to je to druhé. A to třetí, nepromarněme svůj život. Žijeme s moudrostí našeho Pána, buďme pomalí k hněvu a k rychlým soudům, buďme rozvážní. Hledejme moudrost. A všechno dělejme tak, jak nejlépe dokážeme. Buďme tím nejlepším programátorem, buďme tím nejlepším soudcem, buďme tím nejlepším radiologickým asistentem, buďme nejlepším dědečkem, buďme nejlepším studentem, buďme nejlepším matkou, nejlepším elektrikářem, nejlepším učitelem, nejlepším soudcem, nejlepším sociálním pracovníkem. To vám každému strašně moc přeju. Aby jsme byli nejlepší na světě v tom, co děláme, aby na nás Bůh jednou mohl být hrdý. Aby z každého našeho dobrého motivu vyzařovala jeho láska a jeho království. Budeme na závěr zpívat píseň, která je k tomu příhodná. Je to píseň 471, Vezmi, Pane, život můj.